Ahoj, vítejte u dalšího videa a dneska to bude takový trošku netradiční. Já většinou, když zvedám foťák, tak už vím přesně, o čem chci mluvit, o čem chci natáčet a jaký bude vlastně hlavní obsah toho videa. Ale dneska vůbec nemám tušení. My jsme toho teďka měli ve škole docela hodně, takže jsem vůbec nestíhal si vypsat jakoby témata, o čem bych chtěl tak mluvit. A navíc teď vyrážíme do školy, já musím rozeslat videa klientům, musím odeslat fotky klientům, musím odeslat faktury. Takže pojedeme do školy a uvidíme, k čemu se nějak dostaneme. No, takže jsem ve škole a přišel jsem na téma, o čem bych se s vámi chtěl popovídat. A myslím si, že je dobrý nápad, abychom probrali, jaký je rozdíl mezi full-framem, APS-C a Micro Four Thirds. Ale ještě než se do toho pustíme, já musím odeslat ty videa a ty faktury. A taky na YouTube ještě teda stíhám nahrávat první svoje Q&A, ale v tuhle chvíli, jak koukáte na tohle, tak to Q&A už jste asi viděli, protože to přišlo ještě před tímhle videem. Tak cestování časem. Tak jo, všechno máme odeslaný a jelikož je tady strašně blbá ozvěna, tak se půjdeme podívat, jestli není volný jedno ze třech studií a že bychom to dotočili tam. Bude tam i lepší světlo. Tak jo, dostali jsme to nejmenší studio, tady je volný jenom na 20 minut, takže to musíme rychle spráskat. Musel jsem si půjčit ještě světlo, abych nemusel natáčet na ISO 500. Já jsem si to tady připravil, mám to vypsaný, takže to budu z toho jakoby jenom přečítat. Jaký je tedy hlavní rozdíl mezi full framem, APS-C a Micro Four Thirds? Ten nejhlavnější rozdíl je ve velikosti senzoru, a to jakoby ve fyzické velikosti senzoru. Fakt je jakoby menší ten senzor oproti full frameu. Full frame je ekvivalent dob, kdy se fotilo na film, to znamená, že je 35 mm a má rozměry 36 x 24 mm. APS-C, to je menší senzor, tak ten má rozměry 22 x 15 mm. Pak máme ještě Micro Four Thirds, ten má rozměry přibližně 17 x 13 mm. A co to vlastně pro vás znamená? Pro vás to znamená, že samotný ty pixely budou taky o něco menší a tím pádem o něco míň výkonný. První z těch nejdůležitějších rozdílů je crop faktor. A abych to jednoduše nějak vysvětlil. Já mám momentálně na tomhle foťáku 35, to znamená, že 35 mm. A na tom full frameu je to opravdu těch 35 mm. Zatímco já, kdybych tady těch 35 mm nasadil na můj APS-C foťák, tak bych těch 35 mm musel vynásobit 1,6x. Takže by to spíš vypadalo, jako kdyby to byl 56 mm dlouhý objektiv. A kdybych teoreticky byl schopný dát tady ten objektiv na nějaký ten Micro Four Thirds foťák, tak by se to chovalo spíš jako 70, a to už je docela tele. Ale abych to všechno uvedl na pravou míru. To, že APS-C a Micro Four Thirds mají tady ten crop faktor, neznamená, že jsou v něčem horší. Vemte si, že byste chtěli třeba fotit sport nebo přírodu. Tam se vám to APS-C nebo Micro Four Thirds bude hodit mnohem víc. Právě díky tomu crop faktoru se z vaší 70-200 může stát jednoduše 112-320 a nebo teda 140-4 kg, a to už je teda jako brutální objektiv. Ale když potřebujete fotit něco širokého, já nevím, jestli fotíte třeba interiéry nebo fotíte nějaký real estate nebo prostě chcete širokou krajinku, tak se vám víc bude hodit ten full frame, protože se na to schání líp ty široký skla a ta širokost toho skla vlastně zůstává, když to tak řeknu. Pak je hodně klíčový rozdíl hloubka ostrosti. Hloubka ostrosti je, jak moc je to pozadí za mnou rozostřený. Abyste rozmazali to pozadí za mnou, tak na full frame vám stačí, řekněme, f2.8. Ale rozmazat pozadí na kropu už bude o trošku těžší. Co je pro mě například klíčová věc, je dynamic range. Protože každý ten pixel na tom senzoru je o něco menší na těch kropech, to znamená, že je jakoby míň výkonný, když to tak řeknu. A tím pádem třeba je horší v low light situacích. Kromě velikosti a hmotnosti těch těl a těch objektivů hodně hraje roli cena, teda aspoň u mě. Objektivy na APS-C anebo na Micro Four Thirds jsou zpravidla o dost lehčí, o dost menší a o dost levnější.
Takže předtím, než začnete zvažovat přechod na full frame, jenom abyste byli cool a abyste mohli ukázat, že fotíte na full frame, tak si to pořádně rozmyslete. Podívejte se na ceny a zvažte, jestli se vám to vůbec vyplatí, ten přechod. A abych to nějak shrnul, protože už máme jenom 8 minut. Neřekl bych, že jeden je horší než druhý, neřekl bych, že full frame je lepší než APS-C, nebo že Micro Four Thirds je lepší než APS-C, nebo že APS-C je lepší než full frame, všechny tady ty variace. Ale zpravidla platí, že jestli chcete lepší kvalitu, tak je lepší ten full frame. Nicméně, když kupujete foťák, zvažte jeho cenu, zvažte jeho velikost, zvažte jeho váhu, jestli se vám bude chtít každý den tahat foťák, který má 4 kila. Mrkněte se na objektivy, kolik stojí, mrkněte se na to, kolik vážej taky, a mrkněte se na kolik to stojí, na kolik to vyjde. A zvažte všechny tady ty faktory, protože jich je strašně moc. Ten rozdíl není jenom v tom, že se vám na rameni bude houpat full frame. A to by bylo pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost. Doufám, že jste se něco přiučili a my se vidíme v dalším videu. Mějte se krásně. Zatím čau. Co je taky... Okay. Bye, Philip. Bye. Thank you. See you tomorrow.